Zdravím a vítám vás na další epizodě Innovatology. Naším cílem je demystifikovat technologie a inovace pro širší publikum. Moje jméno je Marie Zámečníková a jsem zde s Kateřinou Bociánovou, která je zástupkyně velvyslance na ambasádě České republiky v Lisabonu. Momentálně se nacházíme na Web Summitu, který je jeden z největších tech konferencí na světě. Zdravím, Kateřino. Dobrý den, zdravím posluchače, diváky. Dneska máme druhý den Web Summitu a už jste podle mě měla možnost se podívat na nějaké startupy, české startupy tady na Web Summitu. A co na to říkáte? Líbí se vám tady na konferenci? Tak hlavně já moc děkuju za pozvání, je to pro nás skvělá příležitost se s vámi tady takhle pobavit a hlavně i se s vámi seznámit, právě hovořit s různými českými startupy. Jak to na mě působí? Působí to tady na mě úplně skvěle, tady je opravdu pozitivní energie, samozřejmě i pro nás jako v rámci diplomacie je to i zajímavé tím, že se dozvídáme, co je nového právě v tomhletom sektoru, takže za nás Web Summit je skutečně vždycky ten bod v rámci naší práce, vždycky v listopadu, jako skvělá příležitost se s vámi tady vidět. My jsme už taky měli možnost navázat nějaké partnerství s dalšími českými startupy, ale jak je to vlastně se startupy z minulého roku a vidíme tady nárůst českých startupů z minulého roku na momentálně Web Summit tohoto roku? Jo, určitě. My máme právě k dispozici informace v roku 2019, kdy skutečně je vidět nárůst účasti českých startupů. A tento rok skutečně je jako velmi pozitivní číslo, takže jsme rádi a věříme právě, že v následujících letech toto číslo bude dál růst. A jak byste popsala obraz České republiky a vlastně startupového ekosystému v zahraničí? Protože vlastně, jak říkáme, zlaté české ručičky, a my jsme vlastně jedni z nejlepších určitých odvětví. A jak byste to vlastně z vašeho pohledu popsala, když tady momentálně tak jste zástupkyně velvyslance na ambasádě České republiky a vidíte, že například Česká republika je v něčem hodně výjimečná a v nějakých určitých oborech? Já teď budu hovořit právě věc k Portugalsku, přes akreditovaní pro Portugalsko, takže moje zkušenost je, že skutečně Česká republika je vnímána pozitivně hlavně z ekonomického hlediska, že se nacházíme v centru Evropy a naše ekonomická čísla jsou velmi dobrá, například míra nezaměstnanosti je tady pro partnery velmi pozitivní číslo a co se týče právě těch inovací, startupů, tak právě si myslím, že Web Summit je dobrá příležitost dát vědět o nás více je před mezinárodními partnery, tak i právě před těmi portugalskými. Samozřejmě, co mě vždycky hrozně těší a potvrzuje se to, my jsme opravdu země, která má strašně moc šikovných lidí a pokud můžeme přispět k tomu, abychom dávali o sobě vědět, abychom sdíleli třeba úspěchy a máme úspěchy na mezinárodní scéně, tak pro nás je to vždycky radost na velvyslanectví to dál právě takhle propagovat. A hlavně, když se bavíme o technice a inovacích, tak ty jsou momentálně úplně všude, protože digitální sféra a vlastně nový normál, jak se tomu momentálně říká, tak je hodně důležitý. A mně přijde, že hlavně v České republice máme hodně softwarových developerů, hodně vlastně tady vidím spoustu vlastně českých startupů a i máme WhatsAppovou skupinu, tady vlastně Czech Crew na Web Summitu a zrovna jsem koukala, předtím než jsme měli spolu teďka rozhovor, že tam je více než 150 vlastně členů momentálně tento rok, což je obrovský úspěch. A když se bavíme o Web Summitu a vy jste říkala, že vlastně koukáte na určité možnosti, jak byste jako ambasáda mohla podporovat vlastně české startupy. Můžeme se bavit třeba i, že by Česká republika měla stánek v budoucnosti. Ano, přesně tak, jako je to pro nás taky určitý cíl, hrozně bychom chtěli právě, aby tady Česká republika ten stánek měla. Samozřejmě je to otázka financování, protože Web Summit, jako umíme si to představit, je to drahá záležitost úplně z logiky věci, protože se tady pohybují opravdu nejšpičkovější firmy, že investoři a tak dále z celého světa. Každopádně jsem v úzkém kontaktu s kolegy z Czech Investu i potažmo s ministerstvem průmyslu a obchodu, takže krok po kroku pracujeme na tomto scénáři. To je super. My jsme zrovna z Czech Invest měli rozhovor dříve tento rok, vlastně v červnu tento rok, tak jsme byli na Vivatechu, kde jsme se seznámili s jednou paní z Czech Invest a měli jsme taky rozhovor, který je momentálně publikovaný i na našem YouTubeovém kanálu. A když se bavíme o tom stánku tady na Web Summitu, jsou nějaké určité
obory, které byste tam třeba chtěli vlastně vyzdvihnout, že vlastně třeba bychom se zajímali hlavně o ty softwary, protože tady třeba tak je Moldava, Německo a tak dále a přijde mi, že vždycky se specifikují na určitý obor, že zrovna že mají určitou tématiku, tak třeba kdybychom se bavili o příštím roku, a nevím, jestli je to moc ambiciozní nebo ne, jak moc daleko. Jaké vidíte vlastně jako kroky nebo i challenge, které vlastně ve vašem cíli by mohly vlastně přijít, když bychom měli ten stánek tady na Web Summitu a jaké obory? Já myslím, že prvním krokem by právě byla ta přítomnost České republiky, abychom prezentovali zemi jako takovou. Je to pravda, že tady ta Česká republika je aktivní právě v oblasti startupů. A pak, co se týče toho sektorového zaměření, to si myslím, že už tohleto záleží právě na definování priorit v ústředí v České republice, právě na těch jednotlivých agenturách a na ministerstvech a my tady jako ambasáda jsme taková prodloužená ruka, kdy samozřejmě budeme k dispozici, takže tohle to vlastně je takový výkup, kde bychom chtěli právě ty kolegy motivovat, aby se třeba nějaký sektor, kde si myslíme, že opravdu by ta přidaná hodnota byla se takhle prezentovat, tak se definoval a pak už stačí jenom to zrealizovat. Super. A mně se taky hodně líbilo, tak vlastně, já tomu říkám day 0, a že vlastně v pondělí, kdy ještě tak ten Web Summit vlastně nebyl, ale po té opening ceremony, tak jste organizovali Beer and Pitch, což byla úžasná akce, kde jsme se právě mohli propojit s ostatními českými startupy a taky partnery. Budete třeba přemýšlet nad nějakými podobnými akcemi v budoucnosti, že byste právě chtěli organizovat během Web Summitu určitý Beer and Pitch, nebo třeba i propojit české startupy s investory a třeba i právě spolupracovat s Czech Invest, že by právě kontaktovali investory, aby byli na těch akcích okolo. Přesně tak. Právě jsem ráda, že co říkáte ve vztahu k tomu pondělnímu setkání, protože bychom tohleto chtěli zopakovat i příští rok. Protože si myslíme, že je hrozně důležité tady právě tím českým startupům ukázat, že my je podporujeme, že tady jsme zástupci České republiky a přesně jak říkáte, do příštího roku si bereme cíl takový, že bychom tam chtěli přitáhnout právě i více portugalských investorů. Pro nás právě jako bilaterální ambasádu to dává smysl, takže máme teď právě čas na to, abychom oslovili pravdu investory, různé investiční fondy a pak právě, až tady budete příští rok, abyste se mohli představit právě před těmi aktéry, kteří potom opravdu pro vás jsou jako důležitá část. A pro nás opravdu to pondělní setkání bylo milé z toho důvodu, že jsme tam měli i české pivo, takže tam měli trošku České republiky a i z toho lidského hlediska jsem ráda, že se to povedlo. A když jsme se bavili o tom stánku, tak existují nějaké úspěšné příklady ve světě, kdyby česká ambasáda vlastně takhle organizovala spolupráci s technickými konferencemi a měla třeba ten stánek vlastně na technické konferenci. Je to vlastně první, kdy vy vlastně se zajímáte o to mít ten stánek na technické konferenci, nebo jste byla inspirovaná třeba ze zahraničí? No, já mám za to, právě jsem v kontaktu s kolegy z různých ambasád, že právě na tom takhle pracujeme, že si i různě sdílíme informace, i různé právě otázky, pochybnosti, jo, jestli takhle nebo takhle. Například jsem v kontaktu s kolegy ze zastupitelského úřadu v Paříži, kteří by chtěli zorganizovat něco podobného právě příští rok v Paříži, takže určitě je to cesta, kterou my se vydáváme a chceme vás v tomhle tomu více podporovat. A vaše specializace je hlavně na iberský trh, protože ve vnějších vztazích tak jste se hlavně zajímala o Španělsko, kde jste také v minulosti působila a momentálně jste tady v Portugalsku. Jsou nějaké určité kulturní rozdíly než třeba v České republice? Co byste třeba doporučila startupům, aby vlastně třeba brali v potaz, když se snaží rozšířit jejich určitý produkt sem do Portugalska? Je něco, co byste jim chtěla vzkázat? Já teď budu hovořit za Portugalsko, protože samozřejmě rozdíl mezi španělským a portugalským tam je. Takže k tomu Portugalsku. Já jsem právě byla překvapená tím, jak my jsme se s Portugalcem hrozně podobní. Jo, je to možná i tou velikostí země, že jsme skoro stejná země, máme kolem 10 milionů obyvatel. A co mě tady právě velmi pozitivně překvapilo, že mají právě perfektní angličtinu, že jsou jako velmi otevření do světa, takže určitě co se týče té startupové scény si myslím, že by tam asi neměl být nějaký problém, že naopak
Opravdu ta startupová scéna je tady velmi dynamická. Když to třeba srovnáme s Českou republikou, tak my máme 5 unicornů a tady mají 14. Takže vidět, že opravdu Portugalsko velmi podporuje, takže určitě jsou v tomhle jako velmi otevření a pokud někdo to potřeboval jakoukoliv konzultaci, tak jsme na ambasádě k dispozici. Super, tak já vám moc děkuju. Děkuju vám za to, že jste přijal naše pozvání být v Innovatology podcastu a já doufám, že se vám tato epizoda líbila a budu se těšit příště na další epizodu, třeba i z Paříže, z nějaké technické konference tam. Děkuji a já taky děkuju. Naschledanou.